ten moped. Krasny. Snieżika, gdyż przyjdę host. Nasza Weronika przyjęła. A ja nieco krótego mam. Teczne. Najdřív se na obiad dáváme. Nechci to na potom. A Petr je v práci? Ano. Uvidíš ho večer. Tak se těším. Já mám něco lepšího pro nás. Teďka můžeme začínat oslavu. Ne, nech to na potom. ...28 roku, Veroniko. 28. Kde jsme to sakra dosahli? Včera nám bylo 17 a čekali jsme na 18. Aby jsme mohli opustit domov a aby jsme mohli cestovat do vzdálených míst. A potom otevřeš oči a... Prosím tě, Katko. Říkáš, jak by to bylo 50. A jak to jde s tvým přítelem? S kterým? No nevím. Kterého teď máš? Žádného. A všechny. Není dobře žít o samotě. Koupila jsem Jiřímu křečka. Ale Petr mu nedovolil nechat ho doma. Tak tady zemře zimou. Petr nemá rád zvířata. On nemá rád hodně věcí. Jak to myslíš? Nijak, jenom že v poslední době to s ním není lehké. Prosím tě, Katko, nic v životě není lehké. Na nejlepší. Tak to je zítra. Ale slavíme dneska, ne? Tady máš. Kaleidoskop. Pamatuješ, že si jen dva rada? To jo, ale ve škole. Ve škole měla ráda pucle. Pamatuješ, jak jsem dělal takový ty obrovský? Na zdraví, Katky. Na zdraví.
Dneska je... Zítra je mimořádný den. Vypadá to výborně, tak... Jiříček nevypadá dobře dneska. Dala jsem mu ráno léky. A odpoledne? Odpoledne ne. Měla jsem moc práce s vařením. Měla by se starat o mýho syna. Na zdraví, Katky. Vy plánujete, že přijedete si nás podívat? My nic neplánujeme. Proč bychom něco plánovali, když stejně nic neuděláme? Petře, prosím tě. Já končím. Ale já se to... Petře, prosím tě, odejdi. Drž hubu, uslyší. Prosím. Vysvětlíme to ještě jednou. Ráno. Dneska večer ne. Ve 4 hodiny, jasný? Klidně se uslyší. Prosím tě. Drž hubu. Dneska večer ne. Přála bych si zůstat dále. Někde jinde. Jdeme. Thank you.
Thank you.